Čau všichni, vítejte u dalšího videa po dlouhé době. Tentokrát to bude video z hry Freck. Však nevím, kolikátý je to díl, akorát, že chtěl jsem vám říct, že zrušíme kanál HotZGames.cz. To byl jenom takový krátký projekt, protože jsem se rozhodl, že hry budu natáčet na tento kanál a omlouvám se, že mluví takhle divně, je to z jednoho prostého důvodu a to, že mám rýmu. A do Freck, od té doby, co jsem to nehrál, tak přidali update. A nebo od té doby, co jsem to nenatáčel, tak přidali update, který se rovná tomu, že oni přidali nový game mod. Je tady game mod 2v2, ten už jsem natáčel. Ale pak tady přidali další game mod a chystají se tam přidat další game mod ještě. Takže to se mi líbí, že do téhle hry se snaží přidat další více a více game modů. A kdy už se to konečně sakra načte dobře tady. Zatočíme tady Wall of Fortune. Většinou tady nepadá nic dobrýho, ale jednou mi tady padl 10 000 penízků, což si myslím, že je hodně dobrý. A teď je tady padl novej skin, virus skin, nebo jakoby virus skin já už mám, ale to je nějaký vylepšení toho virus skinu. O, 2v2 Team Battle, Open Now, nějaká čestka. Tady si můžeme zatočit. A ne, vlastně nemůžeme, protože nemáme nějaký tam ty blbosti. Si kolektneme. A můžeme si otevřít tady Epic Chest, což je hodně dobré, takže si určitě otevřeme Epic Chest. Yes, dobrý. Jet. Amélie tu máme teda, ale. Jekyll Padre. Dobrý. OK. Vydáme game mods a máme tady 2v2, to znáte, a Street Fight. A my si právě, že zkusíme tadyhle ten Street Fight. A až mě to někoho najde, nějakého hráče, tak se vám ozvu. Takže, už mě to někoho našlo, já si oddělám tady tu ikonku senka dolů a čem spočívá ten Street Fight? Vlastně ani tak nevím, čem to spočívá, ale v podstatě to spočívá v tom, že tady máme jinou mapu. Hej ty, turecký dědolezy. Dědolez. Kámo, já ho nemůžu trefit tady, co to je? Co to je? Hej, Turku. Přijďte po něm. Já mám slabou Wi-Fi. Rychle musím zdrhat tam, kde je normální Wi-Fi. Rychle. Co? Jest, už to vypadá dobře. Ale tady máme tady toho tureckého nějakého člověka. Ahoj, dobrý den. Prostě podle mě je to jenom jiný v tom, že tam je jiná mapa, jo. Nějak. Podle mě tam nic jiného v podstatě není v téhle hře. Akorát je to taková... Počkej, proč jsem se spawnul tady? Že mi to někdo vysvětlil, proč jsem se spawnul tady? Proč jsem se spawnul u nepřátelů? Já jsem někoho zabil. Proč jsem se spavnul u nepřátelů? Vysvětlete mi to. Já to nechápu. Já jsem mohl rovnou střílet na ty nepřátelské blbosti. Jo, a ještě tam je jedna věc, že každý má tam tu blbost jednu a... Ne, tohle máme prohraný. Yes, hurry up! Let. Je to tady? Všichni? Let. Co
Cože oni dal na jednu ránu ten Eagle Eye? Sakra, to je zmetek. Ježíš, tady je tady. Wow! Tahle ta. Kašlem na ňu, budem prostě tady. Uhni! Já jdu tam, mám to tam rozstřílet. Dobrý den, jdu ti na pomoc. Tak střílej! Yes, yes, vyhrajeme! Vyhrajeme, vypadá to, že vyhrajeme. Nice! Dali jsme win. Games up. Victory. Nice. Hvězdička teda jedna, jako moc se nám nedařilo, ale nakonec jsme to vyhráli. Ale nechci diamanty. Viděli jste, že není to vůbec jednoduché. My jsme si tady otevřeli třeba, já nevím, tady tu čestku silver. A aby jsme si uvolnili místo na další. Tady si můžeme vybrat hrdinu. Máme tam tu typku s tou plynovou maskou. Podívám se. A tak, typku s plynovou maskou nemáme. Tady tahle, takže tu si vezmeme. Tak, máme ji, on ještě nevlastně, teďka ji až máme, jmenuje se Vandal. A v příštím díle si tu typku, která se jmenuje Vandal, otestujeme. Teď se ještě máme tady na eventy, protože jsem celkem dobrý ve Frag Tower Challenge. Nemám ani jednu prohru, ale mám 4 výhry, takže se pojďme podívat na ještě jednu hru tady z té Frag Challenge. Třeba mě to někoho najde. A hnedka mě to našlo nějakýho Čecha, Durban Brother. Takže ani nebyla nouze o to najít nějakého hráče. V podstatě tohle je normální hra, jo? Tady není nic zvláštního a akorát je to prostě turnaj. Tyjo, tady už běžijo všichni, já jsem dostanutej. Kamo, vrchem, ne, jak to, že mě tady někdo dá na jednu ránu, vysvětlete mi to někdo, jak to, že ty to tady nebráníš, braň to, pojď, zdrhni, no to, je skill. Pod vrchem, karnička, pojď. Pojď. Střílej. Jo, on tady tento nedokáže vlastně. On to neumí. Pojďte. Tady ten je dobrý, tady tento to káže. Pojď. Jak to, že jsem zase stanutej od toho Rikroka posranýho? Budu tu dva. Bum, pořádně, bum, štít, bum, ještě 20 bodů, ne, bylo 20, to bylo 120, pojď, umírám, ne, spadl jsem do vody, ne, sakra, můželi někdo vysvětlit, proč jsem tak blbej, ježišmarja, oni žijou jenom naši jenom soupeřovi hráči. A tady do toho střílí tady ten smoker. Tak pojď. Počkej, on už může jít nahoru. Jak se dostal nahoru? Tak pojď. Do hlavy. Headshot. Nice. Ježíš tady taky? Do mě zase stanul. Tohle máme prohraný. Sice jsem ho killnul, ale můžu to ještě zkusit, ale nevidím to moc nadějně teda. Ještě oni půjdou senka a půjdu na druhou stranu tady. Třeba to nějak pomůže. Jež, tam to je rozstřílený, pojď. Počkej, to není náš. To nebyl náš, pojď. Zabij ho. Ne, těsně. Skoro už byl mrtvej.
Tak pojď. Se spavnul tady nahoře. Cože? Kde nám to... Kde nám střílí do toho? Super, no. Jako... Nevidím to moc nadějně. No, tady je zase nějaký soupeř tady. Ne, to byl náš. Ukaž, pojď. Ježíš, to je tady ten slizový, ten to vlastně nedokáže rozstřílet. A dokáže, dokáže. Mě netrefí ten rykrok. Ne. Tak jeden vina, jedna prohra, no. Nedá se nic dělat. Tak jo, ale to by bylo všechno z tohohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte tu like. V tomhle týdnu mi ještě pravděpodobně mělo vyjít video o tom Draxmoru, jak jsme byli. Bude to prostě takový story time, budou tam v tom ale různý vkládání videa z toho, ale pokud se vám tohle video líbilo, dejte tu like a já tyhle dvě videa, které jsem natočil, jdu poslat Creeprovi.cz, ano, slyšíte správně, Creeprovi.cz, to je ten, který na mě udělal reakci, my jsme se totiž usmířili a on mě teďka za to, že udělal to, co udělal, řekl si, že mě to mohlo oplatit tím, že mě bude dělat střihače, takže ano, tohle jdu posílat teďka Creeprovi.cz, aby mě to sestříhal, takže vám střihače dáme, pánové, to je vám všechno pro tohle video, já se s vámi rozloučím, zatím čau.